Pustíme se do toho. No jo, já jsem asi vzal teleport, tak to bych mohl dát na 1v1 potom. Co jsi zbral první na nasu se, kvéčko nebo éčko? Já kdy, když jsem chtěl first blood, tak jsem bral Ečko, ale když jsem chtěl hned od začátku věc taky, což si myslím, že je lepší, tak Kvéčko. Protože ty i v těch prvních, já nevím, první v té vlně, tak si schopnej udělat 9 stacků, 10 nebo 12, dokonce 4. 4 minimury, když máš štěstí, tak zabiješ tu Kvéčka. To jo, ale já jsem bude po mně. To záleží, jak se necháš vytáhnout, jak to provedeš. Ale já beru The Runs Ring, to je jistota. A Ečko tím pádem. Když máš to na belitku, tak... Na nasu se musím koupit nějaký skin, tyjo, tady to je hrozný. Půjdu, když si vyvolávačově žlebu. A Warwick je nějaký děcko, protože má papíru. 30 sekund do zrození poskoku. Strávil jsem celá století pozorováním. Minulost je jako mozaika věcí budoucích. Myslíš, že bude chtít help? Jo. Teď to jako jungle je strašně těžká, ty konce helpuje po každý. Okay. Na to, jaká je Bram Gorilla, tak ani není pořádně vidět za tu květu. Kdo? Jo, Bram, jo. Není z tohoto času. To ano. Pomíjená slova mohou zničit celé říše. Paráda, já jsem mi nechal celou farmu. Nebesa nejsou nic než umírající hvězd. Mezi životem a smrtí. To mám nějaký lagy vůbec, nevím proč. Tf, co to je? Takže to posadeš tu. Neboj. Mám víc taků než Jesu. To bude easy. Hasegi! To vůbec ta misuje. Nepřítel byl zabit. První prolitá krev. Byl lagy, ty vole. Vůbec nechápu. Haseki! Ty vole. To je v prdeli do prdele. Androfancie, věštění z vnitřností. Hů.
Hasek! Její smrt čeká. Haseky! Ty vole, co to je, ty vlasti? Kráčím tři člověky. Některé věci musí zůstat pohřbené. Nepřítel byl zabit. Dvojzářez. Mám 29 creepů a má 11. To je dobrý, to je jeden z těch, co to pobrání. No. To třeba mi dává. A tak tím, že tě zapušuje pod tady to taky on to přijde u nás. Jo. Nechává si dávat ta vrhy, ty. Nepokoušej mou trpělivost. Už mám málo HP. A on taky. Možná, že šumy byl nevyhnutelný. Už mám bulty. On taky. Spojenec byl zabit. Pěkně. Obrať se v prach. Tady je trošku problém s Tristanem, neví jak koukovat a nemá pořádný lázeň. Věky. To vejný přefarbuje. Nevadí. A i když na ní potom hodím pasivku, tak ta Tristana není schopná do ní dát jedinej vejt. Nevá, vejt, aby ji zastunovala. To potahám. I s tím špatným pingem. Lol. Dubek. Machofer tady není, jo. U nás taky chybí, jak on se šli nakoupit. Nepokoušej mou trpělivost. A ono už tam není dlouho, Yasuo, ty vero. Ono mi řeš fokou. Ne, máme tu tři. Jo, vy máte tři na botu. Ale Yasuo tam není. Já tady budu farmit zatím na topu. Stakovat. Život je součástí cyklu. Už je tady. Kráčím napříč věky. Jsem ještě ani nemusel použít vardu. Nekompromisní. Klima. Nezastavitelný. Haseky! Minulost je několika věcí budoucích. Ha!
nebesa nejsou nic než kvůrnice. Váš tým zničil běh. Přišel gang, upí. Totálně dostali. A šli domů. My to tady předtím vyrubali, tady jsme měli ještě jakhle. Paráda. To je mě sere to připojení úplně, tyvá, já to nechápu proč. Možná jsem moc daleko od Wi-Fi. To si pak natáhni kabel, ne? Když ještě předělává vás, ale tady nemáte tam nábytek, tak já nevím. Tak to stý asi 80 Kč, 25 Kč kabel, normálně to tak natáhnout. Je to lepší než celá zbyslá skurvená Wi-Fi na zaprvý, nejsi závislý na sousedé. Díky to můžou také rušit. Když si vytáš nějaký další Wi-Fi, tak... Docela tady už mám 100 staků. Já se použil teleport na top. Vy máte pre 30 farmy. On mě asi chce feednout schválně, aby prohráli. On by tím Ečkem vůbec nic neudělal. Některé věci musí zůstat pohřbené. Váš tým zničil. Ten internet mě fakt sere úplně. Nemůžu ani pořádně farmit. Bacha, někdo není na topu. My tady máme 3 nebo 4. Ok. Pošli jsme bot až k ním do báze, úplně na pol. Já na to koukám. Zničil věž. No mě dočíní na top. Nepokoušej mou trpělivost. Pomůže mi někdo na tom topu? Jo, ruky tam, to tam jebem. Ok. Ultinu mám. Ultimas. Já taky. 150 staků. Nepřítel byl zabit. Nešli Herolda. Je to možný. Protože tady nikdo není. A nebo kempěj tady někde. Herold tu je. Tak ho rovnou vemám tady z Vorovika. Já vám to. Co tady na staku? Spojenec byl zabit. Půjdu. Mám 4 sekundy na kvéčko, ty varo. To je špatný. Ha.
Já mám vytuněnýho Brauma teďkon tak, že mám 45% maximum jakoby na cooldown. A těch dalších 5% je znát, protože já mám to úplně 23 sekundy, když to mám na maxovaný. Mně je to taky znát. Ta z těch 100 farma v 15. minutě. Jenom, že co 3 sekundy, tak já prostě dávám že šupky za 300 bodů a 70% zpomalení. Pěkně. Mám skoro 200 staků. Ještě ti to tam navíc hodí pajíc? Easy. Na tomto pojasu dostává. Jde ti tam vejna. Jde ti tam vejna. Nevadí. Koli za tebou. Koli za tebou. A jo, vidím. Už jdou. Mám špatný pick. Pojď dolů. Běžím, nejdu. To vyjeme. Pojď, pojď. Oni mi nic nedělají. Lol, mám kill. Dvoj. Ty vole, tak špatný připojení. Sorry no, Míro. Koupím trojsílu. Nepřítel byl zabit. Zaptej! Pěkně. Tu dáš možná i solíčko. Já potřebuji, aby ta Tristana něco dělala do piče. Ty vole. Ona tě nechala chcípnout. To je svině. Už dobíhám. Nepřítel byl zabit. Bez temnoty není úsvitu. Překaženo. Už běžím. Překaženo. Teď mu dávám. Lol. Easy. Tristana je úplně nevadí. Možná, že pát Šuviny byl nevyhnutelný. Easy. Čum, teď si jdu pro ní. To už ví. Přináším smrt. Chcípneš, jsou živý. Nechcípnu. Já nikdy neumírám. Už běžej, pojď zpátky. Tak tady. To nedám 1v5, sorry no. Zas tak OP ještě nejsem. Tak až pak. Ještě jsem moc slabý asi. A potřebuješ tu dokončit tu trinitku a pak hodně HPček. Nevadí, pohoda. Mně furt skáče ten ping, ty já pak musím zapojit druhou vyfinu aspoň, nebo já nevím. Musíme to oba dva potom postavit randu tu jinou. Oni mají vejnu i Yasuo a ty dávají kryťáky, tak jim budeme 20% redukovat kritický zásad. A ještě když to nás fláknou, tak si jim sníží a tak spíš. Bude nice. Jejich smrt čeká. Já mám skoro největší farmu. Když teď jsem se docela zpomalil. Nepřítel byl zabit. Jdu si pro její blůčko. Teda redko. Bez temnoty. Není. Dobrý, mám jich redko. Vejna na topu. Ha.
šesti cyklů a dvou jednotlivců. Ha! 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 Vydej se na pouť do záru. Spojenec ha! Mám vám jí pomoct. Jo, oni jdou na top. Oni jsou úplně blbí, oni mi tam nemůžou pomoct, když prostě já se tam kvůli ním ubytuju, aby nechytili skrovenou Katarínu, tak hodit tam aspoň basic Tatristana, aby tam jedno nebo dva z nich zastanoval, protože tam měli asi jenom zlou pasu. Čím na ten top. Pěkná. Cajk, dobrá farmička. 250 staků, už jdu na mid. Půjdu, když si čekat. A čum tam prysa na ní tam nepomůže? Nepomůže, no, koukám. Tyve, tam je jeden autoatak. Jeden autoatak, tyve. Myslím se postavit do tanka. Ona je blbá úplně. Nepřátelský dvojzářez. Nevadí, já budu mít damage furt. Akorát by to chtěl ten bot. Pěkně. Tak, Katarina to už umí dobře, tyjo. Pěkně to hraje. Nikdy to neskončí. Pojď se mnou, draka. Nebesa. Vysoulem. Nic než umírající hvězdy. Ještě se vezmu farmu. Spojenec byl zabit. Jdu. Nepokoušej mou trpělivost. Mě vůbec nic nedělá. Tak už jo. Nějaký zabugovaný, ne? Trošku. Paráda. Tvá duše bude zvážena. Nebo tu zase nikdo? Pojď tam jít, pojď tam jít, pojď hrbni tam týka tady. Kouká, už tam jdu. Ty vole, ona mě vyndala. To je svině. Zabili tě. Mám na piču ping. Snad jsem to moc nenafídil. Pojď zapít, pěkně. Chudáci.
jsem celá století pozorováním. Dopušnou top. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Nepřítel byl zabit. Minulost je jako mozaika věcí budoucí. Tvůj tým zničil inhibitor. Farma. Některé věci musí zůstat pod... Spojenec byl zabit. Shurima není z tohoto času. Ne, Lucky. Umílená slova mohou zničit celé říše. Za 800 na kvéčko. Ty vole. Blíží se čas zúčtování. Už běžím. Baroneo. Antropomancie. Věštění z vnitřností. Aha. To se tři. Ve třech to jo. Ve třech jdou, to jim to jde. Nepřítel byl zabit. Postavím Varmok. Lol, co tam dělá? A v kvěl, on si myslí, že se portil, já jsem to jemu i blíž prank vince vyšel, aby si toho nevšimli, teda aspoň tady asi no. Lol. My jsme zničili skoro bázy. Pěkně, to jsem se ani nevšiml, teda tam pušu top a vy už máte celou bázi. Paráda. Pěkná hra. Já.